Dneska tak by tady přišel fakt velký balík. Tohle sto tak by měl být mystery box za 10 000 korun. Děkuju moc krát paletovýmu zboží za tenhle ten balík. Kdybyste si ještě chtěli objednat stejný, tak koukněte do popisu videa, máte tam i nějaký slovový kód, tak go for it. Má to jinak 10,3 kila. Uvidíme, co všechno tam může skrývat. Mělo by to být cca přes 30 věcí a chtěl bych je i tady otestovat na schvál, jestli budou fungovat. Fakt jakože nevím, co tam může být. Absolutně nevím. Prostě kluci z paletového zboží jenom mi řekli: "Hele Vítku, pošlem ti balík." A já: "Tak jo." O můj bože, tohle mi neříkej, že je jenom 30 věcí, že toho tady je tak 100 tisíc. Tak ukáž, co tu máme. Počkej. Co je tohle? Multimedia player. To je jako MP4, nebo co to? Počkej. To je MP4? Dobrý, sice už je trošku jako outdated, že už je jako rok 2021, ale cool jako pro babičku dárek Vánocům, ready. Tak, co je toto? Já vůbec nevím, jako co tady fakt může být za věci, jakože fakt přísahám na svůj YouTube kanál, že nevím. Proč to je v čínštině, okej. Okay. External Optical Drive. Yes, počkejte, to je na CDčka. Tady máte kabel s tím, že to máte jakoby externí čtečku na CDčka. To se mi upřímně hodí, protože já nemám čtečku na CDčka. Very nice, sice teda nevím jakoby už proč bych si něco dával na CDčka, ale dobrý. Počkej, co je tohle? Tak ne, já myslím, že to je klávesnice, to vypadá jak nějaký hrnec, co to je? DIY wall clock. Hodiny, super. Kabel, fakt tady můžete jako dostat spoustu věcí, jo. A nikdy ty mystery boxy nejsou jako totožný. Když byste si třeba objednali vy ten mystery box, tak tam třeba můžete mít, já nevím, nějaký jako pár stejných věcí, ale jako nikdy nebudou stejný. A já tady mám prostě, to jsou kabely další, USBčka. To je do lightningu a do všech možných jako konektorů USB-C, rozstrojováky, rozčtverováky, prostě spoustu kabelů. Tady další kabel. A co je tohle, počkej, to je... To je normálně ring light! Tyhle nožky jsou fakt vtipný jako, ty jsou fakt vtipný. Dobré, ale kámo, ring light se hodí. Ty vole, počkej, já vyzkouším, jestli reálně funguje. Budeš svítit? Normálně funguje! Správný TikToker jsem, wow, to mám radost, tohle je reálně věc, která se mi hodí, protože teďka, jak vidíte možná, tak mám jakoby stín i lehce jakoby z této strany, tak počkejte, můžeme to možná hnedka jako napravit. A few moments later. Aha, on to není vůbec lepší. No, nevím, jestli to je lepší, protože je moc daleko to světlo, ale připadám si víc jako studiový čávo. Co tu máme dál? Ne, počkej, to je nějaká mini konzole. O můj bože, tak tohle je třeba nejvíc epická věc, kterou jako se mohli dostat, jako seriózně, tak z toho mám extrémní radost. Negeo Mini International, to zkusím zprovoznit, dáde, jak se to zapíná. HDMI out, počkej, tak mám tady ten HDMI kabel, ne, to by mohlo být ono. One hour later. Bratře, tak jsme to zprovozdili. Jo. Je to dobrý? Jo. Dobrý. To je skvělý. Už si tady s bráchou nějakou dobu hrajeme, jo, zjistili jsme, že tam je přes 40 her, nebo konkrétně wow. Přesně 40 a je to fakt zábava. Tohle je ultimátně nejlepší věc, co mi z toho tam padla. O, dobře. Ne, to je moc velký HDMI kabel, sakra, to je nějaký HDMI kabel. Mám tady další čtečka na USBčka, už asi třetí. Yes. Kdo natáčí na YouTube nebo celkově třeba dělá videozvorbu nebo prostě hodně pracuje s počítačem, podle mě zažíváte problém, že máte fakt málo USBček a já mám to samý, naštěstí teď už ne. Ale tohleto, to já si tady vystavím vedle. Výborně, a teď mi to tady bude stát. To je mini reprák, let's go! Mini reprák, co vypadá jak, nevím, vypadá to jak nějaký pudr, ale je to mini reprák, nenechte se zmást, mini reprák. Posléze, tak tu mám, kam to nějaký teleskop nebo co to je, toho se docela bojím. Co to je? What the f- Tam jsou i baterky. Co to je? Proč to svítí? Proč to? To vypadá to jak žehlička na vlasy s nějakým foťákem dohromady. Nevím přesně, jak to funguje, ale vypadá to cool. Dneska mi to napište do komentářů. Počkej, co máme v těle z těch bednách? Toho se docela bojím. Doufám, že tam nic nevyskočí a... Oho. Počkej, to je další světlo? Vypadá to jak světlo. What? Počkej, tak to není asi světlo, ne? Nebo je? What the f- To je nějaký set na kameru, ne? To má tady držák na kameru a to vypadá, jak kdyby se měl připevnit na kameru. Počkej, jak to zapojím? Ne, já nemám kameru na to, kam bych to zapojil teďka. No to je hrozná škoda, ale jakoby to si někde uschovám. Mám v plánu si kupovat zrcadlovku, takže
bude se hodit. Doufám aspoň, že to je na to, jestli tady nejsem za ale fakt to jsou jako věci, co se vám hodí, že to nejsou prostě jen tak jako rádoby nějaký věci. Počkej, tady k tomu máme ještě manuál. No jasně, že to dáte na kameru, no. Jo, počkej, to dám přímo na objektiv. Aha, to světlo, tak se přímo jako upevní na objektiv. To je cool, to je hodně dobrý. Tak, co je toto? Nějaký Wi-Fi přijímač, to asi nepotřebuju. Posléze pitlík, jasnačka. Ježíš, toho se docela bojím, co to je. Pane bože, Oh, dobře, jasně no. Co je toto? Další speaker. Já už mám třeba takových 10 repráků, takže pokud byste chtěli, napište mi normálně do DMs na Instagramu a já ho někomu random prostě pošlu, jo. Protože já už mám fakt jako raketu těle z těch repráků. O, tady máme sluchátka dokonce herní. Butfulake. Sluchátka butfulake. Kažte. Dobré, připadám si trošku jak pilot, ale super. Oni fakt fungujou. Dobré, v pohodě sluchátečka, velice kvalitní, schvaluji. Tak, co tu máme dál? Kámo, co to je za věci, co to? Please turn off the hair curl when charging, don't use it when charging. Tyč. Takže to je jako na vlasy, to sice nepotřebuju, chybí mi tady taková ta věc, že jo? Ano. Automatický bublifuk. Hele, tohle se nebudu ani zkoušet, tohle se ani nemá obdoby na ten můj bublifuk, co jsem koupil z Vyše, jo. Omlouvám se, ale myslím si, že bez šance. Dále, tu máme, počkejte, pojďme na tenhle box, ten mě zajímá reálně, co je. Je takový jako lehce špinavý, to je jako, OK, dobře. O, už druhej! Ježiši, já už ho jednou mám! Dobře, to je, že jo, na svaly, na nohy, na ruce, prostě s tím se krásně jako namasírujete, no. Co je tady? Co se nachází zde? Otázka pravdy. Hovno! Ježiši, jak to je skvělý, kámo. Prosím, řekni, že tam jsou baterky. No tak, to se ani nebavme. To je třeba nejlepší mikrofon na světě, jako ještě pozlacený, černý. Čepici, ti nasadím. Jíž, a je tam. Tohle se musím zprovoznit a já doufám, že tohle se bude fungovat. Samozřejmě tyhle ty všechny věci, tak jsou vlastně vrácené objednávky z různých e-shopů. Může se stát, že některé jako věci nebudou třeba fungovat tak, jak mají, ale není to zase tak častý. Není to tak, že by většina vám prostě nefungovala a přišel by vám odpad. Reálně ty věci jsou jako i z většiny třeba nerozbalený, nepoužitý, jo, takže... Počkej, mám tady dva stejný kabely mi přišly. Ne, aha, ne, nejsou stejný. Sorry, jsem do... nabíjí se, svítí! Jo! Takže, vy hovna! Slyšel jsem, že 53% z vás nemá odběr! Dejte odběr! Hlášení městského rozhlasu. Počkej, já otevřu okno. Pozor, pozor! Hlášení městského rozhlasu! Vítek potřebuje 200 000 do konce roku! Geniální. Musím to vyprout a to nabíjet, jinak se tady nehnu od toho. Pak mi přišla lampa, ta už mi přišla minule taky a počkej, vyzkoušujeme, jestli funguje, jo? Tak co, funguješ? Hej, lampo, funguj! Já nevím, jak se zapíná ta lampa. Jau, mě to skřípo prsty, au. Nevím, jak funguje ta lampa, nevím, kde se zapíná, jestli to funguje na tmu nebo něco takového. Fakt netuším, ale nezapla se. Nevadí, počkej. Ty vole, no to je nebezpečná lampa. Tak co je tohle? Jsou další světla nějaký, nebo baterky, nebo co to je? Nevím, napište mi do komentářů, k čemu si myslíte, že to je. Já si myslím, že to bude nějaký noční osvětlení. Tady to má i baterky a tady to, jestli to je nějaký senzor možná na tmu nebo na pohyb, nebo já nevím, no na pohyb asi ne, a já fakt netužím. Tak co je toto? Další speaker, další reprák. Jako kdybych Vítek těch repráků prostě měl málo. Hej, proč nehraješ? Ten reproduktor nefunguje. Tak nic, jsem zklamaný. Reprák nefunguje. Počkej, tohle to je co ty vole, počkej, to je... To je ultra velká čtečka. Tyhle ty věci já vždycky ocením. A co je tady? Dole máme váhu, už zase druhou, nevím, jestli mi chtějí říct, že mám jako začít cvičit nebo něco takového. Ale, pojďme zjistit, co je tady. Co to je? Počkej. Co to je? Cable lokátor, transmitter for cable lokátor. Nějaký lokátor? On to funguje. To je jako jestli tady mám duchy, nebo je něco jako Level 1, code F, start.
Co to je? Já tady hledám duchy nebo něco takového? Napište mi do komentářů, co je tohle, prosím vás, za věc. Já fakt nevím. Tohle by bylo pro dnešní video všechno. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát like, odběr. Spoustu z vás se bude ptát, kde je paleta, protože jsem slíbil v minulém videu, že je paleta. A pro vás všechny, co to dokoukali sem, tak nebojte. Byly menší komplikace, ale máme takovou menší kompenzaci za vás, protože paletový zboží paletu, kterou jsme my chtěli objednat a přímo jako ji rozbalit za 100 000 korun, tak ji zrušili z prodeje, ale řešíme už pro vás menší alternativu, která by byla podobná a možná ještě o trošku lepší. Mějte se krásně, děkuji za zhlédnutí tohle videa a zatím těpérko. Eškada! Já to miluju.